Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dnešní video jsem tady. Se mnou, s Patrikem. A dneska budeme rozbalovat tadyhle z ty kartičky, co vidíte. Já 6 peků, Paťa 6 peků. No, tady tyhle ty peky, ty jsou moje. A tady tyhle ty peky jsou Jakubovi. Ano, a my to asi nebudeme kecávat, my to střihneme a až budeme připraveni, tak se ozvem. Čau. Takže lidi, já už jsem tady, mám tady svoji hromádku a jdeme na to. Takže první si tady máme Chilling Raging. Jdeme na to. Chilling Regen. To ze předu. A odpočítej si odzadu 4 karty. Ano. Tak, je to celkem složitý. 1, 2, 3, 4, dáme dopředu. Vzadu by měla být asi nejlepší karta. Takže první, tady máme Articuno. Tady to vidíte. Jdem dál. Oh, Dragonit. To jsou nějaký jiný karty než normálné. No, nějaký jsou. Charizard. Oh, můj bože. Charizard. Mám tady Charizarda. No. Oh, další. Stoundlet. Véčkovej. Sylveon. Zygarde. Articun. Takhle. Xurkitri. Lucario. Další, poslední je Kelebi. To jsme asi nějak špatně odpočítali, ne? Asi jo. No, nicméně, teďka to znova střihneme. Já se nachystám se svou další kartou. Jo, a Paťa bude mět teďka kartu, že já jsem měl tady tyhle z ty kartičky. A tvůj nejlepší byl asi Charizard. Takže lidi, teďka tu mám já připravený znova Chilling Regen. Všechny karty budou Chilling Regen. Zjistili jsme, že to jsou fejky, takže proto vypadají divně jako tady tahle ta Jakubová Kelebi, nebo co to je. No, a já se vlastně už vrhnu na to. Uvidíme, jestli bude lepší, anebo ne. Já jsem měla asi nejlepšího toho. Asi Charizarda. Tak, Paťa už to skoro má. Tak, a Paťa jde na to. Takže Blastoise. Mewtwo. X. Megavendl. Jirach. O, ten je hezký. Xernas. Pikachu! Pikachu! On má Pikachu, lidi! O. Ale Charizard je lepší než Pikachu. No jako je, ale kámo, je Pikachu, to bych chtěl taky hustý. Potom Greedvoir. Mewtwo Y. To mám taky. Artiu. A Kelebi Véčkovej. O, takže tohle byl Patrikův. Vydrž, já vydám ty nejlepší moje karty. Já asi taky. Takže asi moje 4 nejlepší karty jsou Mewtwo X, Pikachu, Mewtwo Y a Kelebi V. A já mám asi taky 4. Já mám Xurkitri, pak mám Lucario, pak Dragonite, pak Véčkovýho Stoundlet, Véčkový, a pak Charizard. Takže teďka to střihneme a budu otvírat pek já. Takže lidi, teď tady mám zase pek já a jdem na to. A už mi padne něco dobrýho. No, ale mě s tím Mewtwo Y, Mewtwo X a Pikachu. Takže jako první kartu tady máme Aurodactyl. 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 Aurodactyl, pak Garthomb, pak Mewtwo. Mewtwo X. Mewtwo X.
Toho mám taky, ten mi je taky padl. Ale jiný. A Lycanthrope. Decidui. Lycanthrope. Lycanthrope. Pak máme Lunalu. Blackepalon. Snorlax. A tam je nějaká zářivá. Blaziken, Blaziken VMAX, ale ta se krásně září. No. A teďka tady bude, tohle byl můj pack a teďka počkej, tady... Počkej, ukáž mi ten obrázek. Uména, takže... myslím, že to vypadá jako full art. Ano, a teďka tady bude mít Paťa pack, takže mi to stříhnem a bude tady Paťův pack. Takže lidi, máme tady připravený další pack, já ho teďka jdu otevřít. Tvoj, ten plast mi nechutná. Tak, takže, a už tam vidím nějaký pack, nějaký karty. Takže, máme tady Lycanron, Decidueye, Lycanroc. Jo, to mám taky. Greninja. Zeaora. Skeptile. Vičtýny. Lunala. Jo, to mám taky. To mám taky. Blackepalon. To mám taky. A Flapple VMAX. O, a ta se taky trošku spítí. No? A je to Charizard. Ne, to. VMAXovej. VMAX. Takže teďka tady budu mít další pack já a mě to střídneme a budu tady mít pack já. Takže lidi, teď tady mám pack já a jdu na to. To je můj třetí pack. Jo, a zatím to vypadá tak na stejno ty packy, protože jako zatím máme každý dobrý tyhle. Dobrý ty. Okay. Lunalu, tu už tady mám. Blackball, toho mám taky. Snorlax, toho mám už taky. Nemáš Snorlaxa? Má. Mám, myslím. A jo, vlastně Snorlax. Leaflon. Charmander. Z toho se později vyvine Charizard. Necrozma. To máš. Snorlax. Aurodactyl. O, a tam je lidi zase nějaká třpitivá, nebo to blízkavá. Garpomp. A Zapdos. Galarian. Zapdos V. Véčkovej. Takže lidi, tohle byl můj pack a my to stříhneme a bude tady Paťův pack. Tentokrát v tomhle videu poslední další tři packy bych si nechal na druhý díl, ne? Asi ano. Už to stejně trvá 8 minut. Takže lidi, Paťa už si tady trochu rozbal ten pack a jdeme na to. Tentokrát je to náš třetí poslední pack a my jdeme. Že další tři peky budou na druhé. Mewtwo X, hustý. Incineroar. Oh. Solgaleo. Jistám se zbytně jako třpitivou. Huuuch. Rayquaza. Blastoise. Zygarde. Lugia. Marshadow. A Mančam. Si to přečtěte, to jméno, chcete. Tak. A poslední. Moltres Véčkovej. Takže lidi, tohle jsou teda naše karty, jo. Tohle jsou moje karty a tady jsou Paťovi. Tohle jsou Paťovi karty. A další tři peky budou v dalším díle, takže tady dejte like a odběr, dejte tady 10 lajků a odbírejte nás. A my se s váma loučíme a zatím čau.